够了。瞧你蹲蹲。Alles gut, irgendwie gucken. Zkušební líčení, jo. Není Ukrajinky. Tam se... Neberem. Dej to na pedito. Co to má? Že se nekoupeš. Takže nepracuje.
doma, jo, nebo někde. Ježiši. Ty čůráš na prkínku. Říkám rodiče, nevím. Kolik má Viktorka? Jindra má 8 kilo. Ukaž mi nějaký autíčko. Ukaž. It's finished? No, no. Ah, okay, I'm sorry. Děda.
není tam ani auto, jo. On má velký bílý, jo. Tam je pejsek nějaký. Babičko, ať tě nekousnou ten pejsek. Kde se tam schovává? Kde to? Ale těší se na mě.
insanım değil. Aklımı da sormadım. İstiyorum. A ukáž mi je pořádně. Ty pantufle.
Bunda da Bursa'ya mı? Yok, Bursa'ya. You need the copy of the receipt? No, it's okay. Ela vai na última para o que